a jinak musím říct, že to bylo představení, kdy lidi na nás požvávali během představení. Házeli vajíčka na jeviště a rajčata, práskali dveřmama a tak. No a po nějaký době prostě se to změnilo a začalo se jim to líbit. Já mám takovou otázku, a pokud na vás házali ty pokrémy, tak vlastně v tom období mali jste pochybnosti nějaké o tom, co robíte, alebo jste tvrdo išli za tím, že chceme robiť toto a nezmeníme to kvůli jinému zemění. Takže... To je tak. Když já se podívám na nějaký obraz nebo na nějaký film nebo na divadelní představení nebo si poslechnu nějakou muziku, tak okamžitě poznám, jestli to lidi dělají z přesvědčení. A poněvadž to taky má něco společného s jejich životem, anebo jenom dělají, že něco dělají. A my jsme o tom byli přesvědčeni. Vy jste viděli taky okamžitě, jaký rozdíl je mezi tím filmem dneska dopoledne a tím, co jste viděli teďko. To je něco poměrně jiného. A jinak, jestli chcete něco vědět, já jsem venku a kouřím. Jo? Dobrý den.